Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jirka Král. Já jsem řekl Jirka Král, protože to se tak u vás používá, nebo je to s čím spojený, když jste asi Jiří, ne? Jsem Jiří, ale používá se Jirka Král. Používá se Jirka Král. Jirka Král je vlastně ikona českého youtuberismu. Jeden z otců zakladatelů se bude říkat jedno. Ježiš, to doufám, že ne. No, je to tak, ale vy patříte k té první generaci. První. A velmi úspěšnou a vlastně jste takový youtuber rekordman. Teďko kuriozní je, že Jirka dosáhl milionu odběratelů, ano. A v tu dobu oznámil taky, že končí, což mezi jeho fanoušky a širší veřejnosti vyvolalo velkou pozornost. Někteří lidi jsou z toho vzrušený, ale Jirka Král ne. Já z toho úplně vzrušený nejsem, to je pravda, ale spadl mi kámen ze srdce. Spadl vám kámen ze srdce. A tak já to trošku chápu, protože ona to je docela řehole, to, co jste dělal, ne? No, jsem tak, rád, že takhle říkáte. Vy jste to dělal od tého roku, takových 8 let? 2012, 6 let. 6 let, no. 2012. 6 let, to znamená, kolikrát týdně jste tam dával tak příspěvek? No, od roku 2013 jsem do toho šel naplno. A tam jsem si řekl, že chci dávat každý všední den video. Každý den? Jo, a mám tam 1200 videí na YouTube, no. Jenom u sebe na kanále a pak jsou samozřejmě videa, které jsem točil k dalším youtuberům, jako kde jsem hostoval. Kde jste hostoval. Ale musíme vám říct kecky, aby náhodou jsme na to nezapomněli, že jste zorganizoval několik taky charitativních akcí, kde se vybrali peníze na nemocnice nebo ano. Takový boholibý účely, ano. Což vás samozřejmě ctí, ale tady, když říkáte denně, tak já si totiž umím představit, tam je jedna, pro mě jedna úplně zhoubná představa, že z velké části člověk točí sebe. Nebo a ještě navíc sám. Sám? Že vlastně točí se sebou, sebe. A je jako vlastně plně zaujatý tím, že točí to, co dělá a říká někomu, neví ještě komu, co dělá, proč to dělá, nebo co bude dělat. Takže já bych šel do blázince velmi brzy. Jako já bych na to vůbec neměl dispozici, abych to zvládnul. Máte pravdu, že v tomhle je to dost náročný. A teďko ještě, promiňte, ještě jsou ano. Tam ty, že to nemůže být jako suchý, že jo? Tak, ještě to musíte lidi bavit. Ještě, no a být veselý chvílema, ahoj a takový tohleto. naštěstí je pravda, že já jsem jako nenatáčel, když jsem měl špatnou náladu. Snažil jsem se nenatáčet videa, protože pak by to na ty lidi působilo špatně. No to je ještě tohleto, ještě si hlídat, tak. Jak člověk vypadá. Přesně tak, to jako natočí, pustí si to a řekne, tak to nejde. Ale zase já jsem tam svůj, vystupuji pod svým jménem, takže... To je pravda. Já jsem mohl natočit i video, kde jsem mohl říct, hele, dneska je to na prd. No, ale vy máte takový šťastný design, bych řekl, že jste takový lidem příjemný, milej, zdvořilej. Ono se to od té doby taky trošku zvrhlo. Oni dneska už ty youtubeři jsou takový jako brutálnější. No, je to čím dál tím horší. No, ale, no tak vy jste starý youtuber, že jo? Ex. Ale u vás ty děti se na to mohli dívat, ty rodiči byli spokojení, protože když se dívali děti na Jirku Krále, tak nehrozilo nějaký zvěrstvo, že jo? A na druhou stranu byste to musel natočit vždycky a pak ještě to upravit, sestříhat, že jo, dát tomu hudbu, s tím je práce šílený. A teďko každý den to dělat, to je něco strašného. Na začátku to bylo dost náročný a ještě jsem u toho chodil do práce, takže vlastně po večerech jsem natáčel, do noci stříhal, v práci potom nahrával to video na YouTube a potom jsem ho vlastně v průběhu práce vydával, což bych teda asi neměl teda říkat, ale nějak mi to procházelo. Pak jo, to... no ale pak jste toho, tý práce nechal, věnoval jste se jenom YouTube. Ano. No ale stejně, tak jste si večer lehal s tím, že jste přemýšlel, co budete dělat druhý den, že jo? No, když jsem si večer lehal, tak to bylo fakt tak, že to bylo hodně pozdě ráno. Jo. Takže jako už jdu spát, že už mám sestříhaný video. To už jsem věděl. Vlastně to byly ty videa, které jsem točil na začátku, ale jinak to, co říkáte vy, tak to bylo teďka v té době, kdy jsem vlastně vždycky... já jsem si udělal vždycky takový plán vlastně na měsíc, protože už jsem v tom nebyl sám, ale mám i střihače, který mi s tím pomáhá, Štefan. Takže vlastně bylo to tak, že jsme si dali nějaký plán, naplánovali ty videa, byla tam nějaká příprava, některé videa potřebují delší přípravu, některé se jedou z fleku, tak jak prostě... mně to přijde pod ruku, tak to prostě natočím, no a podle toho jsem jel, no.
aby to mělo nějaký smysl. No a teď je další věc, že teda to zveřejníte, dáte to na YouTube a teď tam začnou psát ty svoje dojmy, ty fanoušci. Jo, a vy jste, jak říkám, takový vlídnej typ, takže vám psali docela pozitivně. No ne vždycky. No, tak to nejde vždycky, to neexistuje, ale tak relativně v tom poměru, jaký je obvyklý, tak to jste na tom byl ještě dobře. A to... taky možná, protože jste jeden z prvních. A pořád tam byla většina těch pozitivních než těch negativních. No. A já jsem slyšel, že vy to máte na YouTube vypnutý. Ty ano, to mám vypnutý. Takže já nějaký lajky, nelajky, dislajky. Neřešíte. Ale, a ono klikat večer, hele, a hodnotit 30 lidí. Přinesl jsem vám dárek. Nevím, jestli se ještě nosí dárky teda. Nosej pořád, no. To zůstává. Tak jenom tak. Tak to jste moc hodnej, to vám děkuju. To jsou fotky z Instagramu? Jsou to fotky z Instagramu, ale jsou to známky vlastní, co jsem si nechal vyrobit. Jo, takhle. K přesažení hranice 500 tisíc. Myslíte, že by mohly mít nějakou hodnotu? Tyhle ano. Tyhle, co jsem vám přinesl, tak jsou speciální tím, že jich jenom pár kusů vlastně. Protože jinak jsme ostatní rozstříhali a tyhle jsou vlastně v kuse. Pane. Můžete je normálně nalepit a můžete je poslat, ale nedělal bych to. To nebudu dělat. Ne. A komu bych to poslal? Leda sám sobě, že jo? Když mají hodnotu. Že bych si je nechal orazítkovat, tím ta hodnota stoupne ještě. Tady tyhle jsou neorazítkovaný, ty se dají poslat. A ten druhý balíček, to je orazítkovaný. A ten je orazítkovaný ze dne, kdy ty známky vyšly, takže ty už se poslat nedají. Já jsem kdysi známky dělal. Opravdu? No. A nikdy jsem nebyl schopný se to naučit pořádně. Takže jsem na tom dost prodělal. Že jste je sbíral známky? No, jako blbej sběratel. Sběratel blbec. Na mě si hodně lidí zvedlo životní úroveň. Jo. Čili já už to zkoušet po druhý nebudu. No, ale tak vy jste toho nechal. Ano. Ale vy máte, nebo za tu dobu jste si odevřel takový podnik, že jo, tady ano. V Praze, v Kotvě, pak máte časopis, komiks, ano, nebo co? Ano, komiks. A ještě něco máte? Nebo máte takovýhle aktivity ještě jiný? Tohle jsou jako dvě ty nejhlavnější aktivity, které mám. A máte nějaký plány ještě s videem nebo tak? No, s videem úplně moc ne, upřímně. Spíš teďka... Jste trošku nasycenej teďko. Jsem přesycenej až, no, bych řekl. A spíš teďka s Instagramem asi, tam pořád chci sdílet ten svůj život, takže pokud někdo má zájem. A vy máte takovýhle, jo? To vám zůstalo, že chcete sdílet ten život? Ale na tom Instagramu je právě super možná to, co vy říkáte, že tam nemůže nikdo psát ty komentáře, že já natočím Insta Stories a vlastně mám povolený, že komentáře můžou jenom kamarádi, který já sleduju, takže... Takže tam mi vlastně nikdo nenadává, nepíše žádný jako zprávy i třeba zbytečný a vždycky to má pro mě nějaký smysl, takže... No ne, tak víte, já chápu, že někdo to chce a sleduje, ale jinak já jsem vždycky říkal, že bych ráno vstal u nás v domě, šel po partají, zazvonil a řekl, dobrý den, co si o mě myslíte dneska? Jasně. A oni by mě to ještě, nedej bože, říkali s touhletou vervou toho internetového, ty trotle a já nevím co. Já se občas zkouším číst nahlas ty komentáře, je to jako fakt sranda. Na mě ale hlavně nezajímají. No, to chápu. No, co s nima? To chápu. Já slyšel takových komentářů od narození, já si pamatuju některý od narození. No, včetně chování, všechno má svý meze. Ano. Si pamatuju, to jsem slyšel asi v 5 letech poprvé. Mm-hmm. Já jsem se toho pána zeptal, ale kde? A hned jsem dostal rán. Takže já na to nejsem, ale tak vy se teď cítíte uleveně, nebo cítíte úlevu, ne? Ano, teďka hlavně já jsem měl strach, co na to řeknou ty diváci, jak to vezmou, jestli to pochopí, že najednou prostě když už tak počkejte, tak to, Jirko, probereme. Ano. Tak dejme tomu, že to nepochopí. Mm-hmm. Tak teď to probereme. Řeknou si, Jirka, to je ale kurvárna teda. Ano. Končit nemá, nechceme to, nepřejeme si to. Uh-huh. Tak jak se to projeví? V komentářích. No, ale tam se to neprojevilo. Musím... Dobře, ale dejme tomu, kdybyste vypnul. Tak jak by se to projevilo jinak? No, tak možná tím, jak by na mě reagovali třeba na ulici, nebo tím, jako já jsem dělal, tvoj! Jsi skončil! Fuj, no, ale... prase. Ale divil byste se, není to až takhle hrozný. Já bych se nedivil, ale... a když si dělal reklamu na internet a pak jsem šel po ulici a taková paní na mě volala, včera to nešlo! Ale tak to mě rozesmál. No,
včera to nešlo. Hysterická, že jsem na to zodpovědný. Za to můžete vy. No ale tak někdo by vám říkal, to je škoda, Jirko, že jste toho nechal, nebo mrzí mě, nebo zklamal si mě, Jirko. No dobře, no. Ale oni žijou svůj život, vy svůj, ne? Ano, ale právě jsem rád, že jsme to udělali takhle tím dokumentem, že to nebylo jenom obyčejný video. Je pravda, vy jste udělal takovej souhrnej dokument, ano, že jo? Ten se natáčel rok vlastně, vyšel ano. U mě na YouTube. Byl... Já jsem viděl kusy. Jo, to jsem rád. Tak on je hodinovej, že jo? Je hodinovej. Já tyhle dlouhý videa nežeru. Jo, já to chápu, je to... Se dívám, jak to má více jak 10 minut, tak... A na YouTube se dá pustit dvakrát rychleji. Já vím, a to skáču. Jo, jo, tak je řešení, no. Ne, ale tak to jsem koukal, že jste udělal vlastně takový souhrnej dokument celý té historie, která mimo jiné, to bude mít svou historickou hodnotu, protože vy budete patřit k těm pojmům těch zakladatelů. YouTuberismu v Česku. No. Určitě. Hodně jsem se snažil to tady prosadit a držet tu partu pospolu, tak uvidíme, jak to půjde dál. Na druhou stranu, pozor, ono vybudovat to je opravdu odpracovaný, že jo? No, tak... A začít dneska je svým způsobem těžký, tak ono, kdysi to samozřejmě bylo jinak těžký. Vy jste taky měl trošku, bych řekl, výhodu, že jste byl v tom seriálu Farma, že jo? Rád, na Nově. Ano. Televizi. A že jste vlastně začínal těma videama taky z toho seriálu, ano, a byl jste známý z toho seriálu, takže to vám ten start trošku usnadnilo. To je pravda, to na začátku hodně pomohlo. Pak byl jste ale, jeden z prvních teda, samozřejmě. Pak ale zase naopak to brali špatně ti diváci, co tam sledovali ty ostatní youtubery, že proč se nám tady někdo z televize jako... Jo, pozor, leze sem ze starý bedny. No, jako, sakra, jo, my jsme tady ty mladí a my tady nechceme. Jo. Ale naštěstí ty ostatní youtubeři, tak ty mě přijali, ty zase byli takový, že ty tvůrci byli ti, kteří mě přijali a řekli, hele, prostě to, co dělá, tak mi nám to líbí, takže dali jako za mě hlas a pak se to začalo líbit i těm ostatním už divákům a těm lidem. Na začátku to bylo docela těžký, no. No to je, to věřím. A hrajete hry ještě? Hraju, no. Jo, u toho jste zůstal? No, hrajete taky hry? Taky hraju. Jaký? To... No, teď, jak se jmenuje ta? Tahle ta poslední, jak se jmenuje? Far Cry. No, Far Cry. Se nepamatuju názvy. A to je, ale to... To hrajete jako dobrý hry teda. To jsem, co? Jsem čekal, že budete hrát nějaký jako strategie a takhle a to... Jo, nějaký šachy, dámu, jo? Nebo... Ne, dámu ne, ale nějaký budovatelský strategie a tak. Budovatel? No, no. Já vypaluju vesnice, čověče. Okay. Já budu hrát, ahoj, ale... Ne, přijedu a vykropím to tam všechno. A oni prostě nezajímá. Jo, tady ty střílečky, ty akční. No, požitkový násilí, já se čistím. Stav alfa, no. Jo, jo. Jsou lehnout spocené a tam to jenom hoří, hele. A já to nevypnu ani. To ne... Ale je pravda, že já tu dobu, co hraju, jsem mimo. Jako opravdu ten mozek... Člověk nevnímá. ...si úplně odpočne. Jo, je to super, ale... Pak se představím svý ženě a jdu si lehnout. Jsem to pořád já, jdeme spát. No, ale... Tak to vám zůstalo, tak partnerka proto má pochopení? A je. Na první dobrou jsme nabourali, čověč. Já jsem ještě neodpověděl. Jirka Gamer Král, hele, ona nemá, no. Tak jako... Ona říká, co blbneš zase? Ne, říká takový to blbneš a tohleto? Ne, to ne. Ne, to je to, na to jsem háklivý. Občas chce hrát se mnou. Tak to jde, ne, ale hraje. No, ale... Je takový to začátečnický, že jo. No, ona je to docela dobrá, jako. Jo, to je ještě horší. A to pak, no, teď jsem to chtěl říct, to pak právě ještě horší, než kdyby to neměla. Ježiš, to je ponižovačka, no. No, a teďka, ještě jako, se hýhotá, ne? A ty tohle natáčíš, jo, když to takhle neumíš, tak to je pak taky... Jo, tyhle řečičky. Jo, takže to... Tyhle řečičky, jo, pak víte. Ale jako, jinak je tolerantní. No, co byste poradil dneska mladým youtuberům? Jak začít? No, asi radši nezačínejte. Dobrá rada. Byste poradil, ať nezačíne? No a když už teda, tak aspoň od 13 let. No, tak to. Aspoň to, kdybych mohl poprosit. Proč byste prosil? No tak protože pak, když je člověk mladší 13 let, tak většinou si neuvědomuje, co by měl sdílet a co by neměl sdílet. A i z psychologického hlediska je to dost jako nebezpečný, že si vlastně mladší 13 let neuvědomují vůbec, že za tím internetem je reálný člověk. Oni mají pocit, že když tam uvidí fotku poníka, tak si píšou s poníkem. Jo? A některý to mají i díl než do 13. Někteří to mají pak i díl než do 13, ale je to hrozně nebezpečný a pak oni sdílí většinou věci, o kterých třeba rodiče vůbec neví. Jo, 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 že to a máte je to tohle nebezpečný. Jo, tak to je vážný nebezpečí. Ale tak
To patří k mládí zkusit si YouTube a být YouTuber. Mně se líbilo, co říkal Will Smith. Ten říkal, že já jsem taky, když jsem byl mladý, tak jsem dělal hlouposti a prostě věci, za které bych se dneska styděl. Akorát, že nebyl Facebook, kde bych to mohl sdílet, takže o tom nikdo neví. Neví, ne? A díky tomu můžu být dneska herec. Takže to se mi líbilo, že tohle to řekl. A já jsem taky dělal hlouposti, když jsem byl mladý, ale zaplať pán Bůh se mi nikdy nezdílel, takže... No to tak je, ale... Nedoporučoval to ani ostatním. No ale druhá pravda je, že vy jste takový slušný člověk v rámci toho YouTube, ale dneska právě přitahuje někdy ta určitá extravagance, ta neslušnost, nebo ta výstřednost, nebo ta extravagance v tom hrubém slova smyslu, no tak... Je to tak? Takový je trend, no. Ale ono, YouTube není povinný, stejně jako televize ne, takže když člověk nechce, nemusí. To je tak, to máte naprosto pravdu. Já jsem vždycky říkal, nikoho neutím. Jako, no, kdo se povinný chce dívat, to zatím není. A přesně tak, kdo se chce dívat, se dívá, kdo se nechce dívat, tak to nemusí. I když to jednou to bude v učebnicích, v čítankách YouTube, bude jednou v Česku Jirka Král, patří mezi první úspěšní YouTubery a zakladatele vlastně YouTuberismu. Trošku z toho mám strach. Proč? Nevím, přijde mi to takový zvláštní. No tak to... Tak je, to vám nikdo nemůže ukrást. Asi jo. Vy jste byl jeden z prvních. Jo, to je pravda. No. Můžete se být hrdý na to, že jste byl první? To jsem. No tak vidíte. Jirka Král!